To je sorting. Myslíš, že jako stání u hospody jim jde? Jo. Naučili to i krávy. Jo. Strejda López, podívej. Mohl být tvůj tatínek. Tak už máme 2 kusy dobytka, naši háček. Konečně si tohle zasloužilo název rodeo. Bylo to trošku divoký. 30 vteřin do konce časového limitu. Byly pilata na nejlepší straně. Tak Miroslavové, držíme vám palce. Postupujte i nadále. Dědek. Dětku, pojď domů! Pojď domů! Dětku, pojď domů! Game over.